Vítám vás u dalšího dílu ze Star Wars The Old Republic a doufám, že dneska, na rozdíl od včerejšího dílu s Geraltem, dokážeme za Nyx tuhletu planetu dokončit. Takže myslím si, že jdem na to a ještě mám jednu zprávu, to jste si už tady dole mohli všimnout, že už mám zase preferred status, dneska jsem si ho aktivoval, koupil jsem si kartel coiny, takže to bude o něco lepší, konečně mám zase 4 quick bary. Už to začínalo štvát a hlavně ten cargo hold, a to už jsem říkal včera, takže jdeme hrát. Nacházíme se teda na stejném místě, kde jsme minule skončili. A máme buď to najít Needlese, anebo ještě taky můžeme vzít vedlejšáky, no takže jdeme na to, proč ne. Já bych řekl, že to snad stihneme. There are many tales of how Revan rescued Bastilashan and changed galactic history, but there were smaller lives touched as well. Revan? Udělal se. What do you want? Spit it out. I am Hackenberge, historian from the Galactic Library on Coruscant. I am undertaking one of the most important historical research projects of our lifetime. 300 years ago, the outcasts of Taris lived deep below the city, where the Rock Ghoul plague originated. Revan's journals record bringing them a cure for the plague and leading them to the secure colony called the Promised Land. Yet we don't know if they survived. Takže měl taky nějakou kolonii podobně jako měl na Tinar Shadaa. Zajímavý. Ty to přežili, takže. Are you asking me to look for a lost colony from 300 years ago? Or any sign of what became of them? My assistant is coordinating excavations. Anything you find, bring to him. Perhaps these promised ones left some record, something to talk to us across the ages. Třeba něco zanechali, no to je pravda, to mohli. A pak tu máme ještě archivistku, no dobře. Oh, excuse me. Something in the air. Spores, I think. Name's Wintag. I'm working on the Republic Taresian Archival Database. We call it Reptad. I'm a sci- to explore the old city myself, but I'm not handling the change of atmospheres very well. I don't suppose you'd be up for a little job exploring the ruins? We're well funded, so I can pay you for your trouble. Připomíná mi nachcípanou a to mavou vlasou tu Dornovou, co vlastně je součástí toho příběhu teďka. Okay. Just let me know how I can be of service. Thank you, Lieutenant. I'm talking about finding the archive set up by Terrace's own government to preserve their knowledge and culture in the event of disaster. I've been working on this for years, and I believe I've finally pinpointed the location of their archive. Just tell me where and I'll bring it back for you. From the records, it sounds like it may be more than a simple data file. I've tried to approach the location before. But it is positively overrun with Rakuls. I couldn't get close. If you could get past them, let my assistant know how to arrange retrieval. Her constitution is stronger than mine. Takže vlastně není si jistá, jestli to je jenom jakoby jeden datový soubor, nebo jestli toho tam bude víc. Zdá se, že hlavní příběh už tady není, žádný planetární, to jsme minule dokončili tím, jak jsme byli u toho komandéra Jedžeka. A momentálně bychom teda měli mít už jenom příběh, jakoby klásovej, plus vlastně tyhle ty dva vedlejšáky. No a když teda přijdeme na způsob, jak vlastně získat to, co tam je v těch archivech, tak jí máme o tom říct a ne, máme o tom říct její asistence, která by toho dělá vydržet víc než voda prej. Prežívají něco v atmosféře, no ok, no tak jako každá planeta by měla mít jinou atmosféru, nechápu, jak to, že tady se dá skoro na všech planetách úplně v pohodě žít. Buď to jich je tu mnohem víc, nadspaných přímo vedle sebe, aha. Dobrý, dobrý, no. 1500 ping. I like. Nic, co bych mohl prodat. Mě by zajímalo, jestli můžu prodat ty credit case za stejnou cenu, za kterou já je použiju, ale řekl bych, že asi ne.
Samozřejmě, zlikvidovat co nejvíc Raghulů, a proč ne? No jo, konečně mám výhled na všechny ability, tady si můžu hodit peta. A co dál? No. A myslím si, že na to bude ještě času dost, na to bychom jásali. A tamhle to vypadá jako... jako něco. No, Raghu, ale zase všude to bylo. No. We are saved. An upworlder has restored to us the work of my grandfathers. At last, we have a place to escape this oppressive city and the laws that keep us beneath it. A place where we can breathe. Takže prej, že můžou si užívat život v tom podzemí. No a pak vybouchnul, takže nemyslím, že to byl až tak moc bezpečný život vlastně pod tím městem. A tak kdo jsem já, abych to soudil? Aha, to je stageový úkol, ty nemám rád. OK. Můžu si hrát Latrupra? No a proč ne? Kdybych si to pak hodil do nějakého outfitu, možná. Zatím si nechám tohle. A pak na příští planetu zase jenom něco jiného, ať to prostřídám. A to je pán archivy, paráda. Zombíci, super. To vypadá dokonce na trupra. Infected guard. Má na sobě podobný armor, co měl vlastně Jorgen ze začátku, takže to je určitě zajímavý. No. Proč by vlastně byl Needles ale tady? To by mě něco zajímalo. Takovej kousek, chvilička, mohl jsem to stihnout. Má takový cooldown. OK. To má vlastně každá jakoby rasa svůj vlastní tady tuhle tu abilitu, tohle mají lidi. A ostatní většinou nemají cooldown, protože zase nemají takový ability, který vlastně donutí všechny k něčemu. Tady vlastně všichni, co jsou okolo vás, pak jásaj. Třeba Katar teď zařve a okolo něj prostě se všichni jakoby leknou víceméně, ale jenom hráči, tady tohle to funguje i na vlastně na NPCčka. Co tady, je tu nějaký vedlejšák na vyčištění ragů? No, vyčištění. Ach jo. Lagy, paráda, jak já nemám rád. A tu vypadá na droida. This is a restricted area. There have been no security breaches for the past 111,325 days. Please show your credentials to enter. No, jakože docela hodně dlouho se nikdo nevešel. You've been guarding this place for 300 years? That is correct. My programming appears to contain a contradiction. I'm instructed only to open this door to a member of the Tauretian government. But when the archive was brought online, all members of the ruling government were contained within. I have received no information on their successors. Takže vlastně všichni jako mohl otevřít jenom členům toho jakoby nevím, parlamentu víceméně, nebo prostě
těm lidem z vedení té planety a všichni byli ale zavřený vevnitř. To je zajímavé. Jataris byl zničený, takže je jasný, že nedostal žádný informace o jejich následnicích. What do you mean they were contained within? I am not authorized to reveal the workings of the archive to anyone but a representative of the Galactic Republic. Is that you? Yeah. I'm a lieutenant of Havoc Squad of the Republic Armed Forces. Excellent. Welcome to the Terrace Archive. To bylo lehký. Stačilo říct, že jsem od Republiky. A co kdyby to nebyla pravda, ale... Nic mě zajímalo. Takže tu máme celý vlastně... celou tu skupinu lidí, plus ještě z různých oblastí průmyslu další lidi, takový ty vedoucí. A všichni jsou za, jakoby zatavení v karbonitu, to je hodně zajímavý. Tak jo, to je hodně zajímavý. A zdá se, že přišel i někdo další. Jedi, ok. No tak já to teďka střihnu nahoru, ať nemusíte čekat na výtah. Stejně jsem ještě musel projít dalším tunelem s plným naplněným prostě haldou ragulů. Takže myslím si, že dobře, že jsem to střihnul, protože to by zabralo zbytečně moc, vzhledem k tomu, že třetinu videa už máme za sebou. To by nebylo moc dobrý. Takže tady máme zase další vlastně nahrávku. The upper and lower city were destroyed. We have found the promised land, but have nowhere to return to. If only we had arrived sooner. The promised land is the original terrace colony site. It was sheltered from the direct bombardment. But the quakes have destroyed every building and generator left. We must start again from scratch. But... at least we have survived. The rack ghouls are still feeding on the dead. But when the meat is gone, they will begin to hunt. Takže vlastně... co jsem to chtěl říct? No prostě... vlastně to byla vlastně úkryt původně, tato zóna, v které byli. Pod tím městem a bylo to vytvořený proti tomu bombardování, který přišlo, no a tohle je zachránilo, ale zničilo to všechno, co bylo na povrchu, takže oni museli začít úplně od začátku, ale aspoň přežili, ale na druhou stranu Rakhulové se zatím krmili těma mrtvolama z toho bombardování, ale co až to maso dojde, že jo? Takže pak začali asi lovit, no, to není moc dobrý. No určitě ne pro to, co tady vydlili. Sakra, lůtně to. No. Co tohle? We mourn today for Rukel, who brought us out of the Undercity and into the promised land. We have sent scouts throughout Darius and can find no other survivors. They cast us out and bar their doors to us. But now, we bury our dead in the ashes of their skyscrapers. As Rukel told us, it is not an easy life. Our children will grow up in a world of spears and bows, not blasters and starships. It is my burden to preserve our memories. Once, we were outcasts. Once. We were the promised ones. Now we are Darius. Takže vlastně jejich potomci se rodili ve světě uší, luků a kopí, a ne ve světě blástků a vesmírných lodí. No. Na druhou stranu furt můžou být rádi, že to přežili, že jo? Původně oni byli ty, co byli vyhoštěný, pak ty zaslíbený, nebo
jakoby promised one, no ty slibovaný nebo něco takovýho. Od ti, co jim bylo něco slíbeno a nakonec oni jsou tady, no tak takhle to může dopadnout, no, proč ne? Jestli si mě všimnou. To byl dobrý jump teda. No. Jinak tady je pak ještě ta část toho vedlejšího úkolu, ale já myslím, že se tam pak bude vracet, že ten pátý bude tam nebo něco takového. Proto jsem tam zatím nešel, pokud tam nebude, tak se tam vrátím normálně mimo natáčení. A mimochodem, pamatujete na Coruscantu? Pokud si pamatuju, že to, bylo to asi tam. Ten Datacron, jak jsem tam prvně skákal jak Magor. No tak tady je další, ale tenhle je o něco, o dost jednodušší. No takhle to není moc jako ty staty, takhle plus 2, ale za první to dá level, že mi to dá dost expu, a za druhý, ono když se jich nazbírá hodně, jakože jich je hodně, ale je to docela složitý je najít všechny, tak pak ty staty jsou docela dost. Tady leží ještě něco vedle. Lore object promised ones. Na to se můžem kouknout, ale můžete si to tu přečíst. Miraculous are breeding back in the Undercity. They reproduced only by infecting us. But now there are more every day. We lose people to them. A few every year. But only as meat. The serum the Upworlder brought us has held true. We do not sicken. But now the serum is gone. We have had four infants born who could not be immunized. All boys. We will not be able to protect them forever. We need our full strength to defend the tribe. Maybe the immunity was inherited. Maybe we do not need to worry that a bite, a scratch, will turn our children against us. Maybe. Takže vlastně oni měli jakýsi sérum, který je dalo imunní proti tomu nakažení, jakási vakcína. Něco jako by jsme pomáhali vyrábět, ale prej už ji nemají, takže no, to je docela špatný, navíc ty ragulové se začaly rozmnožovat, ne klasicky jenom tím, že by infikovali další a tím se proměnili, ale teď už je normálně, takže no, to je docela špatný. No a co pak to tu máme? Imperialové, no jasný. Koho jiného jsem tady mohl očekávat? A že jich je tu hodně. Možná bych očekával i samozřejmě nějaký zrádce od republiky, co přešli. Kdo ví? Každopádně tu bude pravděpodobně i Needles, doufám, že neuteče. No, že ho nebudem muset nechat utíct, jako jsem si nechat utíct v raid, aby jsme zachránili senátora. Já ani nevím, jestli je pak možnost opravdu vykašlat se na to senátora a sundat tu v raid. Nevím. Možný to je. A podle mě stejně by utekla, akorát by se jí tam možná viděli na té vesmírné stanici a vlastně by se jí pak stejně museli sundat jinde, stejně jako možná bude muset teďka. To by byla moc velká změna v příběhu a takový tady asi zase až tolik nejsou. Ne, to není Needles. Thank you.
Já vlastně vůbec nepoužívám droida, co? No a tak. To je jedlo. Jinak všechny tyhle by se odehrávají v jednom obrovském tunelu, to je jako... To je jaký něco. Člověk by řekl, že tady nebudou takovýhle tunely, ale očividně jo. Chemtrooper, já to vidím, že používá plamenovec. Jako jo, na to je potřeba pár chemických směsí, aby to pořádně bouchalo, ale... Nevím, jestli až přesně úplně takhle. Kdyby se dal označit jako chemtrooper, aby ho označil jako flametrooper, ale... No, no, no. Nejsem vývojář. Mě zajímalo, kde ten hajzl je. Aha, ono se tady dá jít dál, tak to jo. To je moje chyba. Jsem si nevšiml. Chyba je nahoře. Já jsem šel dolů, to jsem nechtěl, nebo tam jsem neměl jít takhle asi. Co sakra hýlnul jeho? Já chtěl hýlnout sebe. On není zraněný, a tak to je jedno. A search for needle, co to bylo? Tak už ho máme. Má sebou Raghula? Vážně? So congratulations to you, Ensign Sarvan. On your noble sacrifice. That's right. No, wait, sir, no! Exquisite. I'll be requiring more Rakghouls for my work, Borzoth. We already gave you the Rakghouls you asked for. When will you do as we asked? As soon as the weapon is completed, with it we will decimate the Republic outpost. I smell an intruder. So you do. Sergeant, is that really you? Mhm. Takže... Máme tu jednoho Raghula normálního a jednoho, co mluví dokonce a má meč, no okej. A Needles je blázen, který chce teďka vytvořit spoustu Raghulů a použít ten virus proti republice, no a říká seržant a Nix už není seržant. I've moved up in the world since you last saw me. So I see. You've slaughtered enough Republic enemies to be rewarded then. Well done. I see you aren't alone. You brought that pathetic worm all the way from Ord Mantell, just to die along with you. Talk all you want, Doran. You're not getting out of here alive. Your timing is impeccable. Just as I find myself with plenty of pathogen, but no more test subjects, you arrive. The transformation will hurt at first, but that's merely your organs rupturing and realigning. It's all over quickly, I assure you. I'm not getting turned into one of those things. Struggle if you must, then. But you'll wish you hadn't made it so hard on yourself. Vorzoth, please assist me in subduing our newest volunteer. With pleasure. I'm going to enjoy taking you down. No, takže klasická taktika, když se takhle konverzuje, tak pak všechny se střílet minometem. Find a sample of disease. Vzorek nemoci, no, nevím, jestli je to přesně potřeba, ale OK. Looks like more samples of Needle's weaponized Raghul disease. What should we do with them? We need to make sure nobody uses this stuff ever again. I think Garza would want a sample of this stuff for research division. You sure you want to destroy it? We can't take the chance of a weapon like this being used. It's your call, Lieutenant.
get back to base. I've had about all the fun I can take. No, takže už se máme vrátit za Dornovou, takže vlastně co nám teďka zbývá? Tady, když se vrátím zpátky, tak tady máme ten pátej ten a pak budeme ještě Semka, takže já tam rychle dojdu. Samozřejmě to střihnu, protože tady celá ta cesta těma celýma tunelama by zabrala zase strašně dlouho, takže to si nemůžem dovolit. Tak. I am Kuki, 14th keeper of memories after Rukia. We now number 53 adults and 21 children. We lost 4 able bodies and 2 child bearers to the Rakgul virus this year. Our records say there used to be a cure. We have lost so much. Tomorrow, we leave to search for higher ground. Plants are growing. Nature has reclaimed what once belonged to men. Nature is cruel. 2 of every 3 of our babies die to sickness and hunger. If we are to live, we must rebuild our walls. Takže to vypadá, že to by bylo všechno. Že vlastně asi to moc z nich nezbylo, no. Se vydali nahoru a každý třetí dítě umře na nějakou nemoc, no. Tak to je docela špatný. A tady naženeme všechny rakhuly na sebe, protože potřebuji kredity. A takhle odbombíme. To je docela easy taktika na rakhuly. A teď kde jsou ty kredity? Tady. Jsme měli a máme najít samozřejmě poslední plus, máme zničit zbraňovou bednu a získat rakhulí drápinu, ok. To bude jistě velice zajímavý. Co má zbraňová bedla a rakhulí drápy společného? Budou v té bedně nebo? Jako dělal jsem už tenhle úkol, to jako určitě, ale zhruba nějaká. Půl roku nejmíň. A vedlejšáky, no, řekněme, že ty si až tak moc nepamatuju a už vůbec ne, ty co jsou jenom bonus úkoly. Naskoč nahoru. Forgot. I am the memory. I have Rukil's descriptions. I know there was a city once. I know a city is many houses, many people. I am the only one. Now, there is just us. We have stopped having children. The old records say it is from toxic radiation. We once called this the Promised Land. It was a lie. It is our grave. Takže nakonec to nebyla země zaslíbená, ale jejich hrob. Nemůžou mít děti, protože kvůli toxický radiaci. Už ani nevěděla, jak to vyslovuje. Jenom podle záznamu to bylo nějaký toxic radiation. Tak. A kde by se měla sakra zatracený rangulové, že si mě musí všimnout. Chtěl jsem říct, kde se má nacházet ta zatracená bedna, ale tak nějak nikdo neví, takže uvidíme, no. A vypadá to, že přímo tady. Tak pojď. No ha, my jsme tím nasrali obrovskýho tunelovýho rakhula. Nice. Tak na něj nahážeme všechny granáty, co máme. Myslím, že by mu to mělo stačit. Takže tady máme Monstrous Sphinx, by se měl to jít. Takže kde jsou ty úkoly? Všechno je to tady? Paráda, takže už se jenom vrátíme vlastně do na to letiště, na tu první oblast tady na Tarisu, takže to bude docela fajn. Ty rakhulí drápy už jsem odevzdal, to bylo prostě jenom čistě u konzole, to jsem tady jenom hodil a automaticky se dostal odměnu. Teďka jdem tady. Found out what happened to your promised ones.
There's no happy ending. I knew they couldn't have disappeared without a trace. Give me what you found. Let us learn the history of this doomed planet so we don't repeat it. Takže to už jsme dali aspoň vlastně ty záznamy. A pak tady je ještě ta asistentka. I was told you might be coming. Was there anything in the archive? Apparently, the ancient Tarisian government thought the most important thing to preserve was themselves. Themselves? What do you mean literally? It's amazing. All this time we've been working from old recordings and the occasional droid, when the key to the whole planet's history is right here. Celou prasovali podle záznamů a přitom oni byli tam. Ou. Docela coolová helma. To je mnohem cennější než jeden datakrystal. Časem možná využiju. No a teď jdem teda dokončit ještě planetární, nebo klásový příběh, planetární už jsem dokončil dávno. Je zajímavý, tady jsem dokončil rychlejc než klásový a Geralta to bylo naopak. Welcome back, Lieutenant. Congratulations on the success of your mission. Just doing my job, Sergeant. Your success is consistent with your unit's reputation and operational history, all highly impressive. General Garza attempted to contact you a few moments ago. I took the liberty of briefing her on your mission status. Takže vlastně zavolala generálka Garzová a tady zatím nahlásila vlastně stav té mise. OK. Thank you very much. The general requested that you contact her before departing Taras. The holocom in the next room has been prepared for your use. Did she tell you why she wanted to talk to me? The general did not inform me of her intentions. Congratulations once again, Lieutenant. Díky. No, takže vlastně máme ještě promluvit přes holokom a neřekla tý Dornový proč. No, dobře, uvidíme. Ah, greetings, Lieutenant. I understand congratulations are in order. Needles is neutralized, General. You've done very well. Needles was a brilliant man. Taking him down was no small feat. I haven't informed Cardin yet, but I doubt he'll be upset. He and Needles never did see eye to eye. Takže vlastně řekla to tu Cardanovi, což byl vlastně ten jejich původní velitel, který ho jsme nechali teda žít. On se sám vzdal a že mu to zatím neřekla, ale že asi nebude stejně moc naštvaný, protože nikdy se neměli zase tak moc v lásce. Needles was insane. I doubt anyone saw eye to eye with him. And yet, Tavis never had any problems with Needles. Perhaps that should have been my first warning. And there's something else, Lieutenant. Tell me, what do you think of Sergeant Dorn? Sergeant Dorn helped me when no one else would, General. Yes, your reception on Taras wasn't ideal. I'm glad you managed to find the one useful officer in the entire outpost. I looked over her service record. Impressive stuff, I must say. Were you aware that Dorn served with the Imperial military for almost 2 years, Lieutenant? Takže vlastně toho udlala hodně dobrýho. A takže je docela zajímavé, že jsem našel aspoň jednoho vojáka, který by tady dokázal pomoct. A tak. OK. She told me she grew up in the Empire. Yes, the accent is a dead giveaway. Pure German cause. Sergeant Dorn earned more commendations in her 2 years of Imperial service than most soldiers earn in 10. Since joining the Republic, she's earned 2 Medals of Valor. Both for rescuing wounded soldiers under fire in enemy territory. This woman has led an exceptional career. Takže hodně toho získala už v Impériu za ty 2 roky, víc než hodně lidí za 10 let. A potom za tu dobu, co je v republice, tak získala 2 medaile cti, obojí za záchranu zraněných vojáků pod palbou v nepřátelském teritoriu. No, to si myslím, že dobrý. Someone with Sergeant Dorn's skills would make a great addition to my squad. I agree. Sergeant Dorn is Havoc squad material without question. It's settled then. Congratulations, Lieutenant. You're halfway to a full squad. I'll contact Colonel Gaff to notify him about the transfer.
You should go and inform Sergeant Dorn yourself, Lieutenant. Contact me from your ship when you've finished. Garza out. No, tak máme dalšího člena Havoc Squadu. Když jsme se na půl cesty k doplnění, no. Tak Nix, Jorgen, Droid a ona 4, no to je docela málo zatím na jednotku, no i když, no. Zase, není to nějaký komando, takže OK. Lieutenant, sir? Is there something else I can do for you? Takže buď to, že Garzová jí chce, nebo že prostě jde do Havoku, anebo že jí chceme v našem týmu. Consider this your official invitation to Havoc Squad, Sergeant Dorn. Lieutenant, this is the greatest honor of my career. I'm speechless. Don't get too excited, Sergeant. It's not as impressive as it's made out to be. Sergeant Dorn, reporting for duty, Lieutenant. I'll prepare my Regulation 6 personnel transfer documents at once. Ať zapomene na dokumenty, nebo gratulování, anebo ať jde. Assemble your kit and embark on my ship, double time. I'll gather my personal effects and meet you on board your ship, Lieutenant. Thank you. Tak jo. To bychom měli už jímavé tady. Tenhle díl bude možná maličko protaženější, ale už to chci dokončit, protože už zbývá jenom jít na loď, takže to teda taky střihnu a tam si ještě promluvíme, no a prostě. No prostě rovnou tady pokecám. Takže koho tu máme? A Dornová už má rovnou v oblek. Havoc Squadu, OK. My equipment and personal effects have been stowed in full accordance with Transport Code Section 2. If I may say so again, sir, it is truly an honor to be selected for Havoc Squad. I'm glad to have you on the team, Dorn. Thank you very much, sir. I intend to begin reviewing and memorizing all relevant dossiers and intelligence reports on our assignment immediately. If I discover any points of confusion or areas where I believe I can contribute, I'll submit a full 587B report. Forget the reports. If you want to tell me something, just tell me. If you wish, sir. Aspoň ať furt lemele o nějakých číslech, nebo prostě něco, co nikdo nechápe. Excuse me, sir. May I have a moment of your time? I've always got time, Alara. What do you need? As a condition of my service in the Republic military, personnel division requires that I report regularly on my activities. However, my Havoc Squad missions are classified and cannot be shared with personnel division. I'd like to ask if you would vouch for me when I report in. Takže vlastně... I'll be happy to help. Thank you very much, sir. We should use the ship's secure line. Captain Kano. This is Alara Dorn, personnel number 22795, reporting in per regulation 449. Please, Alara, you don't have to give me the full rundown every time. I know who you are. How are things? Well enough, sir. Allow me to introduce you to the commander of Havoc Squad, my new CO. Sir, this is Captain Kaylor, Army Personnel Division. Že armádní osobní divize, jo? Good to meet you, Captain. The pleasure's mine. Meeting you is a real honor. Tell me about being in the top squad in the Republic, Alara. You must be keeping very busy. I'm sorry, Captain, but you aren't authorized to know about Havoc Squad's activities. My CO will have to vouch for me from now on. What? Alara, I don't want to be a hard case, but rules are rules. This top secret junk won't fly. Je tohle to. No, vlastně ona teďka nemůže nahlašovat, protože je to... tiny. All Havoc Squad activities are highly classified, Captain. I'm sorry for any inconvenience. Inconvenience? Just carry on, Alara. We'll talk about this after I've had a word with my superiors. Kaylor out. I wasn't expecting him to react so strongly. Surely he didn't expect me to report on classified information. Protecting classified information is a top priority. Yes, sir. I'm surprised the Captain didn't agree. If you'll excuse me, sir, I have several matters to attend to. Thank you for your time. Tak jo, 1000 influence. Paráda.
Ne, droid nechce mluvit. Tohle to je jasný Republic Command, takže ještě Jorgen. Ne, Dornova furt? Do hajzlu? Sir, I feel I owe you an apology. After we spoke with Captain Kalor, I was unnecessarily curt with you. You've been very supportive. That hasn't always been the case with Republic personnel I've dealt with since defecting. Mhm. Takže jsem dával dobrou podporu, no, okay. I wouldn't be much of a CEO if I didn't watch out for my people. It's greatly appreciated, sir. People distrust me as soon as I speak. They only hear my accent. Even when I'm not a potential spy, I'm a resource. Endless questions about imperial culture, personnel, military procedures. It's exhausting. No, ona má vlastně imperiální přízvuk, takže to musí jít lapert, no. Buď si myslí, že je vlastně špion, nebo když ne, tak se furt ptají na všechno imperiální a je to docela vyčerpávající. You're a good soldier, Dorn. Don't worry about what other people expect. Thank you, sir. I really don't complain by nature. Mistrust and inconvenience are a small price to pay for a clear conscience. I don't regret defecting to the Republic at all. Despite my past, I was allowed to join the military, earn commendations and serve in the Republic's most elite squad. I'm very fortunate. Ne, si můžu zeptat, to bylo asi na hovno. The Republic is lucky to have you. Thank you. I'm very proud to be here. No, to je dost povídání. I wondered if I might ask a personal question about the former Havoc Squad members' defection. What was it like to have your commander and comrades join the enemy? How did you feel? It was hard to see such great soldiers throwing away everything they'd fought for. I can only imagine what it must have been like. I've always wondered how my family took the news of my defection. It must have been difficult for them to understand. To muselo být těžký, no. Pro ně, aby pochopili její rodiče, že odešla. What was your family like? Austere. Proud. Warm as well, at least in private. Members of the Dorn family have served with distinction in the Imperial military for generations. It's an important family tradition. It isn't easy to reach prominence in the Empire with no aptitude for the Force, but my family did it. I hope they're all still well. It can't be easy to fight against your family's side. It is a consequence I accepted when I chose to defect. I don't give it a second thought. To je vlastně pravda, to musí být divný bojovat vlastně proti té straně jejich rodičů, no? OK. Lieutenant, I assume Sergeant Dorn took the news well? Sergeant Dorn is honored to be in Havoc Squad. Excellent. We'll have the squad fully restaffed in no time. One other detail. Were you able to retrieve a sample of the weaponized Rakghoul disease that Needles was developing? No samples were retrieved, General. That's too bad. Research Division would have done anything to get their hands on a sample. And I could have used the favors. Now, a new situation has just developed that requires your immediate intervention. It's Tavis. He and a team of commandos just raided a Republic Research Center on Calarin and stole a prototype cloaking device. But the prototype contains a tracking beacon. We now know the exact location of Tavis's ship. This is it, Lieutenant. Why would Tavis go after this cloaking device? The device renders an entire capital ship invisible, visually and to sensors. The advantage it would offer the Empire is obvious. Tavis' ship is currently sitting alone in an empty sector of space, most likely waiting to rendezvous with a larger vessel. You have to get there before that happens, Lieutenant. To zní jako past, protože co když tam je velká zneviditelná loď. Ono říkala teď vlastně, že tam pravděpodobně čeká na nějakou větší loď. Can I hear lone ship in empty space? I think trap. We'll deal with that situation if it occurs, but we have to take this chance. This is Harren Tavis himself, Lieutenant. Succeed here, and everything else becomes an afterthought. No, but you know. I won't fail. That's why I'm sending you.
Be sure to secure the prototype cloaking device after you've dealt with Tavis. If it fell into the Empire's hands, it could be disastrous. I'm transmitting the coordinates to you now. Effect entry to Tavis' ship, then do whatever is necessary to neutralize him and retrieve the prototype. Good hunting. Garza out. No, mám z toho docela blbý pocit. To uvidíme, jak to dopadne. No, bude samozřejmě ještě další vykecávání s Dognem, a to už necháme na příště, takže já vám děkuju za shlédnutí, když tady dejte like nebo odběr, napište nějaký komentář a zdar příště.